No, tak už seš tady. Tak si vzpomeň si, inteligentní člověk. No, tak to musíš nějak uvíst ten dnešní večer, nějak vtipně, nějak zajímavě. Na to máš školy. Jo, no, tak dobrý večer. Dobrý kačer, no, to říká čtvrtíček. Dobrý podvečer. No, tak to si tomu teda dal, to ses ukázal. To si teda náfuka. To si inteligentní moderátor. No, to jsem zvědavý, jak ten pořad dál bude pokračovat. Dělej svůj díl, tak jako kdyby to byl tvůj poslední. Buďte zdraví. Vítáme vás na před a po půlnoční revue.